současná společnost je hodně roztříštěná, lidi se v tom často neorientují, mají pocit, že si nevystačí s termíny, jako je liberál, konzervativec, pravičák, levičák. To jsou všechno jména, která ještě před 10 lety byla dost často buď tabuizována, a nebo jsme o nich až tak moc neslyšeli. Takže dneska lidé v tom mají guláš a trochu je to stresuje. Často mají pocit, že se lidé hádají mezi sebou, že společnost směřuje někam, kde tomu nerozumí, že se objevuje mnoho nových technologií, že v politice to je samý populismus. No a mají z toho často třeba i deprese. A my v naší knížce se snažíme vysvětlit, že k depresím není vůbec, ale vůbec žádný důvod, že ve skutečnosti tohle všechno tady už v historii bylo a že vždycky z toho ta historie nějak docela obstojně vybruslila. Takže dáváme takový návod, jak se v tom bouřlivém světě trochu zorientovat, co si z toho vzít dobrého, a říkáme, že ten, kdo je na budoucnost připravený, kdo ví, kam by případně mohla po vzoru minulosti směřovat, tak ten z toho vybruslí docela dobře. Nejhorší je, když člověk je pasivní a jenom čeká po vzoru panenko, seď v koutě, oni si tě najdou, tak ten pravděpodobně potom bude mít v budoucnu největší problémy.